Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody Ale v Security Castu. Shopify je největší e-commerce platforma, která pohání mnoho online obchodů a ta právě v minulém týdnu odhalila, že došlo k vážnému narušení její bezpečnosti a to ze strany dvou jejich zaměstnanců. Podle prohlášení zveřejněného společnosti zneužili dva nejmenovaní členové support týmu Shopify přístup k interním systému společnosti, aby získali přístup k podrobnostem o zákaznických transakcích přibližně od 200 obchodníků provozujících online obchody. Údaje, ke kterým se zaměstnanci mohli dostat, zahrnují kontaktní informace, jako je e-mailová adresa, jméno a poštovní adresa, anebo podrobnosti o objednávkách, jako informace o tom, které produkty a služby byly zakoupeny. Shopify naštěstí uvedlo, že úplná čísla platebních karet nebo jiné citlivé osobní nebo finanční informace nebyly narušeny. I tak se ale jedná o nebezpečný únik informací. Útočníci mohou tyto data potenciálně k využít k vytvoření přesvědčivých phishingových e-mailů, skrz které by se pak mohli pokusit ukrást hesla nebo platební údaje uživatelů. I když se těch 200 obchodníků může zdát jako velké číslo, v celém kontextu toho, že Shopify platformu využívá, Okolo jednoho milionu obchodníků v 175 státech. To číslo spíš naznačuje to, že Shopify dokázalo e, celkem rychle reagovat na tento incident a nedovolilo, aby se věci posunuly na nějakou horší nebo až katastrofální úroveň. E, Shopify dále uvedlo, že po zjištění narušení bezpečnosti ukončilo přístup těch jednotlivců do sítě a informovalo donucovací orgány. E, rovněž uvedlo, že kontaktuje dotčené obchodníky. Aby je o incidentu informovalo. Tato kauza nám ale připomíná to, že interní zaměstnanci, kteří přejdou k temné straně, představuje jednu z největších hrozeb, jakým může společnost čelit. Mají totiž legitimní přístup k síti a k systémům a jejich chování nemusí nutně vzbuzovat podezření. Je to tak, nevždy je ale na vině. Když dojde k nějakému zveřejnění nebo sizení citlivých uživatelských dat, nějaký škodlivý interní zaměstnanec. Mnohdy totiž může jít pouze o opomenutí a například publikaci databáze s citlivými údaji někam na internet. K něčemu takovému došlo i v rámci společnosti Microsoft. U ní se v tom uplynulém týdnu zjistilo, že publikovala volně na internet Elasticsearch databázy s více než 6 terabajty dat. O jednotlivých vyhledáváních realizovaných prostřednictvím mobilní aplikace Bing Search App. Tahle ta aplikace nabízí vyhledávání s pomocí vyhledávače Bing a data, která byla v rámci té databáze ukládaná o jejich uživatelích, jsou poměrně široká. Konkrétně se ukládala uživatelská ID, ID jednotlivých zařízení, geolokace, pokud byla na straně těch aplikací povolená. A některá navštívená URL, která byla v rámci toho vyhledání uživateli zobrazena. Čili pokud by dokázal nějaký útočník hypoteticky spárovat ta uživatelská ID s konkrétními uživateli, měl by k dispozici poměrně velké množství dat o tom, co všechno vyhledávali a navštěvovali v rámci internetu. Naštěstí vypadá to, že se ten v uvozovkách lík, ten bridge, omezil pouze na to, že ta databáze byla přístupná z internetu a žádný reálný útočník ji nezneužil. Všimli si ji výzkumníci, doufejme, že dřív než k něčemu takovému došlo. U společnosti Microsoft ještě chviličku zůstaneme, protože zpráva, která si získala poměrně velkou mediální pozornost v tom uplynulém týdnu, se jí týká. Na fóru Fortune totiž došlo ke zveřejnění zdrojových kódů několika jejich operačních systémů. Byly tam publikované dva balíky dat. První balík ve formě torrentu, v rámci něhož bylo řádově asi 8 operačních systémů, od Microsoft DOSu verze 3.30 až po Microsoft Windows 2000. Vedle toho byl publikovaný ještě jeden soubor, v němž byly zdrojové kódy pro Microsoft Windows XP a Windows Server 2003. Jak mnozí z bezpečnostní komunity poznamenali, v tuhle chvíli už se tedy čistě formálně vzato jedná o open source v případě všech těch výše zmíněných operačních systémů. Vypadá to, že všechny ty publikované zdrojové kódy jsou legitimní, skutečně pochází od Microsoftu. Mimo jiné tomu nahrává skutečnost, že v rámci těchto zdrojových kódů byly publikované i privátní, platné privátní klíče, které byly používané Microsoftem pro různé produkty. Přestože se může zdát, že je to v tuhle chvíli spíš humorné než co jiného, plyne z toho jedno velmi podstatné doporučení. Totiž pokud používáte v organizaci nebo, nedej bože, v domácím prostředí, ještě stále počítače, které v sobě mají některý z výše zmíněných operačních systémů, tedy Windows XP nebo Windows Server 2003, Doporučujeme velmi důrazně povýšit tyhle ty systémy na nějakou novější verzi operačního systému. Důvodem je to, že s těmi zdrojovými kódy, které jsou teď volně dostupné, zcela jistě v dohledné době uvidíme zvýšený počet nových zranitelností pro tyto systémy. A vzhledem k tomu, že se nejedná o podporované operační systémy, k záplatování jakýchkoliv nalezených zranitelností už s největší pravděpodobností nedojde. Pojďme se teď ale od těch potenciálních zranitelností, které možná v těch zdrojových kódech existují, přesunout ke zranitelnostem, které prokazatelně existují a už jsou využívány útočníky. Ano, jedná se o zranitelnost v systémech společnosti Luxottica. Luxottica je největší společnost pro výrobu brýlí na světě, jejíž portfolio je docela známé, patří mezi něj značky jako Ray-Ban, Oakley, Armani, Prada a samozřejmě další. No a právě ta utrpěla kybernetický útok, který vedl k narušení jejího provozu v Itálii a v Číně. Zaměstnanec společnosti Luxottica v minulém týdnu kontaktoval portál Bleeping Computer a prozradil, že se jednalo o ransomware útok, ke kterému došlo v neděli večer a měl ovlivnit chod společnosti po celém světě. Zda jako součást toho útoku byla odcizena nějaká data, zatím není jasné. To ukáže jen to, zda útočníci začnou zveřejňovat data společnosti, pokud se samozřejmě Luxotika rozhodne nezaplatit výkupné. Co je na tom útoku ale zajímavé je to, že útočníci zneužili zranitelnost v Citrix ADC označenou jako CVE-2019-19781. Možná se vám ta zranitelnost zdá povědomá. A je to také možná, protože jsme tu samou zranitelnost zmiňovali v minulé epizodě. Byla totiž využita při útoku na Dieseldorskou nemocnici. Už v minulé epizodě jsme také zmiňovali to, že ta zranitelnost byla celkem dost medializovaná a pač k ní je k dispozici už od ledna tohoto roku. Je tedy s podivem, že i tak velká společnost, jako je Luxotika, si na zapačování tak vážné zranitelnosti nedala pozor. To poslední, čím se s vámi dnes rozloučíme, dámy a pánové, je zpráva, která společnosti Luxotika už bohužel nepomůže, ale vám by rozhodně mohla. Americký standardizační úřad NIST totiž vydal v minulém týdnu finální verzi dokumentu, který obsahuje doporučení pro zotavení se Právě z Lancomberové infekce nebo z jiného podobného incidentu nebo události. První verze tohoto dokumentu byla publikovaná už v roce 2017, ale až nyní jsme se dočkali jeho poslední a finální verze. Ten dokument obsahuje mimo jiné nějaký referenční design, na který můžete namapovat své prostředí a díky tomu získat poměrně přesnou představu o tom, jak byste se měli bránit. Určitým typům útoků a určitým typům incidentů, mimo jiné ransomwareové infekci. Čili, dámy a pánové, pokud jste v nějaké organizaci zodpovědní za provoz IT nebo za informační bezpečnost a ještě jste hlouběji neřešili, jak předcházet ransomwareu nebo případně jak se z něčeho takového zotavit, je to dokument, který bych určitě doporučil vaší pozornosti. Tak jako všechny dokumenty NISTu, i tenhle si můžete volně stáhnout z jejich stránek a to na linku, který teď vidíte před sebou. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme vám, že jste se k nám připojili a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou!